Dobrý den, já vás provedu úlohou 6 kategorie C domácího kola matematické olympiády. Úloha zní, že je dán obdélník ABCD, ten má strany v poměru 2 k 1 a do něj je vepsán další obdélník KLMN a ten má strany 3 k 1. Otázkou je, jaký je poměr obsahu těchto dvou obdélníků. Ukážu, jakým způsobem zde nás můžou doprovádět ty návodné úlohy a pak i doplňující úlohy, kde by mohly, které vztahy by pomocí nich šlo možná ozřejmit. Tak na začátek je asi důležité se podívat na ty trojúhelníčky, které nám zde vznikají, protože se dá dokázat ten vztah, že tady ty všechny trojúhelníčky jsou podobné. Pojďme se na to podívat a pak už budeme jenom dopočítávat nějakým způsobem z různých vztahů obsahy těch obdélníků. Tak když jsme ty obdélníky, tak já jsem je tady označil u jednoho z těch pravouhlých trojúhelníků AKN. Úhel u K bude modrý, úhel u N je červený a dá se dopočítat, že v tom druhém větším trojúhelníku, který tady navazuje z toho bodu K, tak u KBL, tak u Kčka bude teď ten červený úhel a u Lka pak zůstane ten úhel modrý. Tak jak se k tomu dopracovat? Tak tady tu podobnost těch dvou trojúhelníků nám ukazují přímo úlohy N1, návodná úloha 1, návodná úloha 2 a pak první doplňující úloha. Pojďme si je postupně projít. V úloze N1 máme jednodušší situaci, je zde čtverec, je zvolen na straně AB bodka, na straně BC je bod L a bod M je volen tak, aby velikost úhlu KLM byla 90 stupňů. Podívejte se, že je tady nenápadně polopřímka, to je z jednoduchého důvodu, že když to posuneme do nějaké polohy, tak může vypadnout ten bod M i vně stranu CD. V každém případě máme dokázat, že trojúhelníky BLK a CML jsou podobné. Takže BLK a CML. A teď už ze zadání víme, že tady je 90 stupňů u toho vrcholu L. Doplníme si úhly v trojúhelníku BLK, tak L bude teď modrý, u Kčka bude červený úhel. A z toho, že máme pravouhlý trojúhelník BLK, tak součet modrého a červeného úhlu je 90 stupňů, přičemž BLC je úhel přímý. Takže 90 stupňů plus modrý úhel plus červený úhel nám musí dát 180 stupňů. Takže tím pádem tady u LK musí být červený úhel. Jinak řečeno, součet modrého a červeného úhlu je taky 90 stupňů. Tak znovu máme pravouhlý trojúhelník s pravým úhlem u vrcholu C a v MLC dopočítáme už jednoduše úhly. A u MK zůstává modrý úhel, tudíž podle úhlů dostáváme, že trojúhelníky BLK a CML jsou podobné. Víte, že jim můžete libovolně hýbat. Návodná úloha 2 je už trošku komplexnější a v podstatě nás provede téměř celou úlohou, o které se pak bavíme u těch obdélníků, akorát, že situace je zde jednodušší. Takže teď je dán čtverec ABCD a uvnitř stran jsou body KLMN, takže vždy rozdělují jednotlivé strany v poměru 2 k 1. Za prvé se má dokázat, že KLMN bude vůbec čtverec a když bude, tak za B se má ukázat nebo určit poměr obsahu těch čtverců, čtverců ABCD a vepsaného čtverce KLMN. Tak pojďme se nejdřív podívat na to, zda to vůbec čtverec je. K tomu je potřebné si rozmyslet, co to vlastně čtverec vůbec je. Tak čtverec zde můžeme jednoduše zadefinovat podle toho, že má všechny strany stejně dlouhé
A aby to nebyl kosočtverec, tak ještě musíme ošetřit, že vnitřní úhly jsou 90 stupňů. Tak pojďme postupně. Nejdřív si znovu doplníme trojúhelník AKN. A znovu vidíte červený a modrý úhel. Z toho, jak jsme pracovali v předchozí úloze, bychom mohli očekávat tady nějaké podobné nebo přímo až shodné shodné trojúhelníky. V každém případě teď nevíme, zda ukáčka je 90 stupňů. Tak tady ale můžeme použít větu SUS k důkazu podobnosti třeba trojúhelníku AKN a BLK, protože my známe délky tady těch úseků AK je stejné jako BL, NA je stejné jako KB a svírají vždy 90 stupňů z toho, že v zadání je čtverec ABCD. Takže dostáváme, že tady ty trojúhelníčky jsou podobné, navíc tedy shodné, a tedy i délky strany NK a KL jsou taky shodné. Takže takhle dostaneme všechny délky stran toho útvaru KLMN. A teď ještě potřebujeme dokázat, že ty vnitřní úhly jsou 90 stupňů. To je ovšem jednoduché, protože úhel AKB je přímý úhel a my víme, že součet červeného a modrého úhlu je 90 stupňů. Odkud to víme? No z toho pravouhlého trojúhelníčku třeba AKN. Dostáváme tedy, že u káčka zbývá 90 stupňů. A stejně u všech ostatních vrcholů. Tudíž máme, že čtyřúhelník KLMN je čtverec. Tak a teď se pojďme vrhnout na poměr obsahu čtverců KLMN. Tak já jsem si to nejdřív tady označil, ty jednotlivé úseky, tak tu menší odvěsnu u každého z trojúhelníčku jsem nazval X, tu delší odvěsnu Y. Ovšem existovaly by jiné způsoby označení, třeba strana čtverce by byla A a to AK by zbylo třeba A minus X a mohli bychom fungovat na jiném označení. Tady to XY se celkem hodí, protože teď dostáváme délky těch odvěsen z Pythagorovy věty od mocnina X na druhou plus Y na druhou. Takže to jsou všechny odvěsny. Pak budeme počítat obsahy. Obsah toho menšího čtverce, ten je jasný, x na druhou plus y na druhou. Obsah velkého čtverce pak se dá spočítat tím, že sečteme x plus y jako délku strany, umocníme na druhou a dostáváme vztah x na druhou plus y na druhou plus 2xy, že je obsah toho čtverce. Tak je zde hezké si možná rovnou povšimnout tu analogii s tady důkazem toho čtverce součtu. Takže to je celkem známá věc, která se zde dá znovu nějakým způsobem ukázat. A navíc se tady dá pracovat i s klasickou Pythagorovou větou a přeskládávacím důkazem Pythagorovy věty. K tomu se ještě vrátím na konci. Teď se podívejme na ty obsahy. Takže my máme nějaký vztah pro obsahy. Chtěli bychom poměry, ale je hned vidět, že když dáme do poměru SKLMN a ABCD, tak nám tam celkem špatí to 2XY a měli bychom problém z toho něco dostat. Takže potřebujeme další vztah pro x a y, tak ze zadání my ale víme, že y jsou dva x. Jak to víme? No, poměr těch úseček je 2 k 1, takže to už si teď můžeme dosadit do těch obsahů a dostáváme obsah ABCD velkého čtverce je 9x na druhou, obsah malého čtverce je 5x na druhou a je to. A teď se jenom vrátím ještě k tomu přeskládávacímu důkazu, tak zde se dá hezky nakreslit čtvercová síť, která je 3x3. Proč 3x3? No kvůli tomu dělení a celkový součet těch
malých čtverečků je tedy 9. Co se z něj odečte? No vidíme, že ty trojúhelníčky, když je přeskládáme k sobě, tak tady nám sežerou 2 obdélníčky a tady by nám třeba sežrali další 2 čtverečky, pardon, ne obdélníčky. Takže celkově 4 čtverečky nám pokryjí ty trojúhelníky, které jsou zde vyznačené jako shodné, takže obsah toho KLMN musí zůstat jenom 5x na druhou, takže celkový poměr je 5 k 9. Vraťme se teď zpátky k naší úloze 6. Tak, už jsme si ukázali nějakým způsobem, jak se tady bavit o těch podobných trojúhelnících. K té doplňující úloze 1 se vrátím. Myslím, že návodní úlohy 1 a 2 celkem dobře stačí k tomu, abychom si prošli tady tu úlohu a pak ještě nějaké pozastavení, jak můžou ty doplňující úlohy pomoct. Tak pojďme tedy dál, tak jako v úloze N2 u toho čtverce, tak si tady doznačujeme jednotlivé délky těch úseků. Já jsem označil tady u menšího trojúhelníku AKN tu kratší odvěsnu X a tu delší odvěsnu Y. Protože jsou trojúhelníčky podobné, tak se dá z toho zadání, kde KN je 1 ke KL 3, určit i tady označení těch ostatních stran, těch větších trojúhelníčků, takže tady máme úseky 3Y a 3X. Tak a můžeme se vrhnout na využití Pythagorovy věty k tomu, abychom zjistili délku té odvěsny. Tak při tady tom značení je to jasné, že KN bude znovu odmocna x na druhou plus y na druhou. Z podobnosti pak tady bude třikrát větší, takže 3 odmocněny x na druhou plus y na druhou. Když si vyjádříme teď obsahy těch obdélníků, tak A, B, C, D napočítáme přes součin těch stran x plus 3y krát 3x plus y. Dostáváme tady nějaký výraz 3, závorka x na druhou plus y na druhou a pak plus 10xy a ten menší KLMN, tak ten bude jenom 3x a závorka x na druhou plus y na druhou. Znovu je vidět, že to 10xy je zde doplněk, který vzniká z těch trojúhelníčků. Tak to je nějaký vztah, který dostáváme z těch obsahů. To nám však stačit nebude pro ten poměr, potřebujeme ještě něco dalšího. A to vidíme ze zadání. V zadání máme obdélník, ve kterém jsou speciálně ty strany AB k BC 2 k 1. Všimněme si, že tady toho vztahu jsme zatím nepoužili, takže teď se nám to hodí. Dostáváme vztah pro poměr tedy těch dostáváme z toho vztahu pro poměry stran tady rovnici, že dvakrát tady ten kratší úsek, což je 3x plus y, je vlastně to celé dlouhé AB x plus 3y. Z toho se jednoduše vyjádří, že y je 5x. A teď už to můžeme dosadit. A po dosazení dopočítáme obsahy těch dvou čtverců, takže vidíte 128x na druhou k 78x na druhou. A když to dáte do poměru, tak se to ještě zkrátí a dostáváme 64 k 39. Tak, pojďme se dostat ještě k těm doplňujícím úlohám. Tak doplňující úloha 1 tady vlastně bude podobným způsobem využívat Pythagorovu větu a taky dává dohromady dva vztahy, které potřebujeme nějakým způsobem srovnat a dojít k nějakému výsledku. A ještě jsem tady u čtyřky, kde jsou poměry stran 2 k 1, doplnil další poznámku k doplňující úloze
Tady se nám může hodit třeba doplňující úloha 2, ve které se znovu dostáváme do nějakých poměrů a vytváření tady těch rovnic. Takže pojďme se nejdřív podívat na doplňující úlohu 1 a pak na dvojku. Máme zde doplňující úlohu D1. Jak jsem říkal, tady to nás bude navádět na to, jak pracovat s těmi dvěma vztahy, které budeme dostávat. Takže máte nějaké tetrisové kostičky, které jsou klasicky ze čtverečku. Tady se dotýkají v těch bodech A, B, C a máme zjistit délku úsečky A, B. Tak znovu začneme tím, že si podíváme, že aha, tady jsou ty dva trojúhelníčky, které jsou shodné. Vychází to ze stejných vztahů jako v té úloze N1 nebo N2. Takže už se k tomu nejdu úplně vracet. A teď můžeme sestavit nějaké rovnice, když to označíme. Já tady označuji tedy delší odvěsnu x, kratší odvěsnu y, přepona z u obou z těch trojúhelníků. A z Pythagorovy věty dostáváme x na druhou plus y na druhově z na druhou. A tady si všimneme z toho, že ten spodní úsek y plus z je vlastně dlouhý 2 x, jakoby dvě ty jednotky. Tak a můžeme tady s těmi vztahy pracovat. Já si to upravím tak, abych zde dostal z, to musím na druhou, takže v tom dalším kroku se mi hezky odečte y na druhou, že tady je 2x minus y to celé na druhou. Tady toho se nemusíme bát, že tam máme x a y, prostě budeme pokračovat dál, můžeme pak vytknout x. X je nenulové a i to umocňování je v pořádku, protože se bavíme o kladných délkách. Takže 3x minus 4y musí být rovno nule a tedy vyjádříme, že y jsou 3 čtvrtiny x. Můžeme pokračovat dál, třeba dosazením a z je 5 čtvrtin x. To dává celkem rozum, ten konečný poměr tedy bude 3, 4, 5, což je klasické pro pravouhlé trojúhelníčky. Tak to jsme mohli tušit předem, ale možná by nás to nenapadlo tady u toho zadání. Jo, to zadání je už zajímavější, takže už nás už se je potřeba trošku zamyslet, jak tam hledat ty správné vztahy. Doplňující úloha 2 nás bude navádět na to, jak pracovat s vytvářením těch rovností pomocí nějakých poměrů. Tak teď je zadání trošku jiné. Máme na začátku dan lichoběžník, Ečko je středem základny AB a spojnice ED pak protne úhlopříčku AC v bodě F a spojnice BD, respektive druhá úhlopříčka, protíná tu úhlopříčku AC v bodě G a mají se určit poměry AF, FG a GC. Tak zde si budeme všímat podobnosti nějakých trojúhelníků. Hned na začátku z toho průsečíku úhlopříček dostáváme podobnost dvou trojúhelníků. Podle věty UU dostáváme, že ABG je podobný s CDG. A z toho, že ty základny AB a CD jsou v poměru 3 k 1, rovnou dostáváme i poměry pro další strany, takže my potřebujeme vztah AG a GC, to musí být taky 3 k 1. Bude se nám pak později hodit to rozložení právě po ty úseky, které potřebujeme. My potřebujeme AF, FG a GC, takže rovnou si to zde můžeme rozepsat. AF plus FG bude 3x GC, to vidíte tady v tom spodním řádku. Takže tady je vytvoření jedné z těch rovnic a pojďme dál. Já teď na chvíli dám pryč tady ty trojúhelníčky, aby nám nepřekážely. A z toho bodu F
Můžeme vidět další podobnost trojúhelníku, že v obou těch případech je ta podobnost celkem jasná z toho, že máme rovnoběžnost, takže lichoběžník zde navádí rovnoběžnost, což přímo vede na podobnost trojúhelníčku. Takže znovu dostáváme podle věty UU, že jo, podle rovnoběžky, zde dostáváme, že U, úhel E a F musí být stejný jako FCD, protože AC protíná dvě rovnoběžky. A stejně tak pro Dčko a Ečko s tou úsečkou ED. Takže tady ty dva trojúhelníčky jsou taky podobné. V jakém poměru? No, protože Ečko je středem strany, tak tady budou tři poloviny k jedné, neboli AF k FC, pak musí být tři ke dvěma. Znovu si to rozložíme na ty úseky, které potřebujeme, tak v tomto případě rozkládáme CF, tak CF nebo FC bude FG plus GC, to vidíme zde. A to AF si ponecháme, to potřebujeme do zadání. Takže máme druhý vztah, 2AF je 3 a teď v závorce FG plus GC. A když už se podíváme na tady vztahy z první a z druhé podobnosti, tak už to můžeme dát nějakým způsobem dohromady. Tak vychází nám pak potom srovnání, že AF jsou 4FG a dopočítáváme dál, třeba dosazením 5FG budou tedy 3GC, to je v dalším řádku. A tedy, když chceme celkově, tak ještě musíme dopočítat, že AE pak bude 12 dílků ke 3 dílkům, k 5 dílkům. Tady ta manipulace už je poměrně jednoduchá. Důležité je tady to rozložení pomocí těch poměrů. Tak a pojďme se vrátit zpátky k naší úloze. Ukázali jsme si, jak nám můžou pomoct ty návodné úlohy N1, N2 a doplňující úlohy D1, D2. Kdybychom se na začátku hned zamysleli, tak vlastně, nebo taky se můžeme dostat k té cestě, že se bavíme o nějakém obdélníčku, o nějakém vepsaném útvaru. Tady s takovými konfiguracemi nám může pomoct ještě úloha D3 a nějaké doplňování obdélníčku a vztahu uvnitř obdélníku. Tak pojďme se na ní ještě podívat. Máme zde třetí doplňující úlohu. Na obrázku máme obdélník 3x1 a uvnitř ještě obdélníčky 2x1 a vlastně čtverec 1x1. Tak otázkou je, jaký je součet těch úhlů, které vytváří úhlopříčky z jednoho vrcholu, z toho bodu A, tak je jasné ovšem, že ten fialový úhel u té úhlopříčky čtverce je 45 stupňů, takže my chceme ukázat, že součet zeleného a modrého je taky 45 stupňů, aby dohromady dávali 90. Tady ta úloha se dá vyřešit různými cestami. My se podíváme na takovou, která se nám může hodit pro tu naši základní úlohu. Takže doplníme zde další obdélníček, který bude souměrný podle spodní strany. A tady v tom obrázku neboli v takovéhle síti budeme hledat nějaké další vztahy. Takže jednak doplníme spojnici EC s čarou. A pak ještě souměrnu úhlopříčku k té modré. A podíváme se, jaké vztahy nám tady z toho doplnění vyplývají. Tak když se podíváme na zelený a oranžový trojúhelník, které jsem teď zvýraznil, tak je jasný, že ta úhlopříčka AE je úhlopříčkou obdélníku 2x1, to znamená, že když se podíváme na tady ten další obdélníček 2x1, tak EC s čarou bude stejně dlouhá. Dostáváme tedy rovnoramenný trojúhelník AEC s čarou, o kterém se pak můžeme bavit. A ještě se podívejme, jaký úhel musí být u vrcholu E. Tak protože zde máme pravouhlé trojúhelníky, tak součet tady těch dvou úhlů
musí být taky 90 stupňů. Takže dostáváme rovnoramenný pravouhlý trojúhelník AEC s čarou s pravým úhlem u vrcholu E. A když se tedy podíváme na ten úhel souměrný k té modré uhlopříčce, tak vlastně součet zeleného a červeného úhlu, modrého úhlu musí být spolu 45 stupňů, protože to je vnitřní úhel toho pravouhlého rovnoramenného trojúhelníku. Takže zelený a modrý dávají dohromady 45 stupňů, v součtu s fialovým tedy 90 stupňů.